Kromě toho jsem chtěla poděkovat za to, že... Já říkám, nebudu brečet, to jsem si říkala, že nebudu brečet. Že mi tímhletím tohle událostí, co se tady odehrává dneska, dáváte najevo, že jsem v první řadě zpěvačka. A já vám řeknu to strašně na říku. Ještě se ani nikde neobjevila. Dneska budou dvě, tohle je první z nich. A jmenuji se Reinkarnační.